Strana 62, cvičení 3, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou tvrzení pravdivá. Správnou možnost označte křížkem. Podíváme se na první tvrzení. Válec má dva hlavní vrcholy. No, tak tohle to je tvrzení. Válec. Podstava kruh, podstava kruh. A kde máme jaký vrchol? Ne, ne. Válec vůbec nemá žádný vrchol a na tož nějaký hlavní. Tak to ne. Rychle nepatří mezi hranoly. A kam by teda patřila? Teď je to čtyřboký hranol, že jo? Čtyřboká podstava. No, tak zase. Takže abych to teďka nepatří, takže patří, takže ten výrok je nepravdivý. Teď abych to nepomotal. Kvádr patří mezi hranoly. Ano, tam patří. Je to něco podobného jako krychle, jenže krychle má všechny strany čtvercové a tady jsou, mohou být některé čtvercové, ale většinou jsou obdélníkové. Takže mezi hranoly prostě patří. Tak. Kužel má podstavu no, ve tvaru mnohoúhelníku. úhelníků. Ježíš Maria, kužel, kužel, kruh ve spod. Ne. Jo, kdyby to byl jehlan, tak to jo. Ale kužel ne. Krychle má 12 jen. Mm -mm. Důkaz 1, druhá, třetí. A teďka proti téhle té vrchní, jedna spodní, proti téhle té boční. Tady ta druhá boční a zadní a přední. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. V žádném případě 12. Ne. No, samé ne, jenom jedno ano. Budu to mít dobře. Jo, je to. Takže jsme si něco připomněli o tělesech.